V době, kdy člověk pokořil další z živlů, tedy vzduch, se k nebesům nevznesli jen muži. I ženy mají totiž odvěkou touhu létat. Jedna z prvních letušek ČSA na začátku 30. let byla princezna Thun Taxis, která bydlela v Čepe 1 Plasy, což je ten objekt prelatury za mnou. Výstava má připomenout také 100 let vzniku republiky. Ta výstava je tady vlastně až do konce října, do neděle, přímo kdy připadá z té výročí Československa, tedy do 28. října letošního roku. Ta je připravená ze sbírek Národního technického muzea, takže návštěvníci tam uvidí zcela unikátní letecké motory, například letecký motor firmy Walter. Některé exponáty vypráví celé příběhy. Zajímavý je třeba ten letadlového motoru z dílny Java. Syn majitele byl velký fanda do létání a jednou, když tatínek vstoupil do vlastně dílny, kde dělal pokusy, tak se zrovna uvolnila vrtule z motoru. Vrtule se málem zabudla tatínkovi do hlavy. Tatínek, tedy zakladatel továrny, kvůli tomu výrobu letadlových motorů zakázal. Motory Java se tedy na nebe nikdy nedostaly. Na výstavě mají návštěvníci šanci seznámit se s takzvaným lidovým létáním. Kolem 20. let vznikla touha nebo tendence vymýšlet letadla, která by mohla být dostupná široké veřejnosti. To znamenalo vlastně snížit jejich cenu. Ta cena se měla pohybovat kolem 50-60 tisíc. To v té době odpovídalo ceně automobilu střední třídy. Nebylo těžké sestrojit samotné letadlo. Větší problém byl zkonstruovat motor, který by to letadlo byl schopen unést. Proto vznikaly motory, které jsou na výstavě. Na své si tu přijdou i děti. Z prkýnek a dřeva si tu děti mohou vlastnoručně splout malé letadílko. Michaela Adámková, Televize ZAK.